Máme tady léto, já vás vítám u červnového knihomola. V květnu v Olomouci proběhl již po čtvrté oblíbený literární festival Noc literatury. Naše knihovna pořádala veřejné čtení v kapli svatého Jeronýma na Radnici. Akce jako vždy přilákala spoustu návštěvníků, stejně jako Olomoucká muzejní noc, kdy v knihovně probíhalo mimo jiné dobrodružné cestování v čase pro rodiny s dětmi. A také kromě toho beseda o kamenech zmizelých v podání doktora Tomáše Hrbka. Pobočka brněnská v květnu pořádala besedu o Keni. Rodilý Keňan návštěvníkům přiblížil život a zvyklosti, představil úřední jazyk svahilštinu i tradiční slavnostní tanec. V květnu v Olomouci proběhl také přátelský turnaj v petang, kterého se zúčastnili týmy ze tří olomouckých knihoven – městské, univerzitní a vědecké. Bylo to pro všechny velmi příjemné setkání a věříme, že se z této akce stane tradice. A teď si povíme, co nás čeká za akce v červnu. Den dětí mohou malí čtenáři strávit v knihovně, kde na ně čeká pohádkové odpoledne plné hádanek a kvízů. Mohou se těšit i na oblíbenou dílničku a sladkou odměnu. Přijďte na besedu ve spolupráci s neziskovou společností Euforal o deníku Oty Wolfa, 15-letého chlapce, který začal psát svůj deník v roce 1942, když jeho rodina nenastoupila do transportu a začala se skrývat v okolí Olomouce. Chtěli byste vědět, jak si můžete vyčistit organismus přírodní cestou pomocí bylinek z ekologicky čistých zdrojů? Nejen to se dozvíte na besedě Dagmar Langové, poradkyně v oblasti zdraví a zdravotní prevence. Harry Potter poprvé očaroval své čtenáře přesně před 20 lety. Proto jsme k tomuto výročí připravili prázdninovou soutěž. Harry Potter v knihovně připravil 4 soutěžní úkoly, které budou postupně odkrývány. Kromě luštění záhad mohou děti získat také fotku se slavným čarodějem. V červnu na pobočce brněnská proběhne již druhé setkání hráčů oblíbené hry Minecraft. Všichni malí i velcí nadšenci se podělí o své zkušenosti a mohou si vzít svá zařízení a zahrát si multiplayer i s ostatními. Červen v knihovně bude také ve znamení výstav. Na hlavní budově pokračuje výstava vzácných fotografií Lubomíra Kroupy z rekonstrukce krovu kostela svatého Mořice. Na pobočce brněnská můžete vidět výstavu fotografií Jitky Brabcové On a ona, která nabízí zajímavý pohled na muže a ženy. A na pobočce Jungmanova také až do konce června probíhá výstava makrofotografií talentovaného Martina Benčíka. Další výzva, která je před námi, se týká knihy vydané v roce 2017, tedy úplně nové knížky. A já jsem nešla po žádných doporučených knížkách, prostě jsem si jednu vybrala z novinek a i když je to risk, tak jsem měla štěstí a žáhla jsem dobře. Tahle knížka se jmenuje Láska v době globálních klimatických změn a autor je náš Čech Josef Pánek. O autorovi se mi toho nepodařilo příliš mnoho zjistit, jak v knize, tak na různých serverech zabývajících se českými autory jsem se dočetla toto. Studoval v Praze, žil v Norsku a Austrálii. Nyní žije včera, vydal sbírku U kopáč opálu. To je všechno, nic víc. Tohle ve mně evokuje takového muže s tajemstvím, který před námi možná skrývá svou identitu a Josef Pánek možná vůbec není Josef Pánek, možná je to pseudonym, kdo ví. A kniha mě nadchla a přečetla jsem ji za jedno odpoledne. Je ale psaná dost zvláštní formou, která se čte dobře, když má knížka 150 stran, jako tahle. Kdyby měla rozsah 500 stran, vím docela jistě, že bych ji nepřečetla. Už by mě to nebavilo. No a o čem je? Chtěla jsem si přečíst něco zamilovaného, protože znáte to, když vy sami nejste zamilovaní, chcete si o tom aspoň číst, no zamilovaný to není. Není to ani ten typ knížky, která vám vykouzlí dobrou náladu, je to ten třetí typ knížky. Je to ten typ, který se dotýká témat, o kterých se lidi moc bavit nechtějí, je o předsudcích, o rasismu, o zabedněným českým přemýšlení. O přemýšlení některých obyvatel České republiky. A je to výborný, to už jsem říkala. No a když jsem mluvila o tom, že je to zvláštně napsaný, tak vám přečtu ukázku, abyste si to dokázali i vy představit. Pak ji na konferenci celý den neuvidíte. Je jen mezi námi. Není to tak, že byste ji nehledal, naopak, ale prostě ji nepotkat. Ne. A teď si představte, že ty nejsem já a vy nejste vy a že jde o vás a že vás to fakt mrzí. Vás, představte si to, jo? Je to černá ženská, ta, o který vám řekli vaši kolegové, že je černá a smrdí a že jediný, o co jí jde, je vypadnout z Indie. Jo,
Potkáte ji až na večer při odjezdu na zahajovací konferenční banket, když do rozkvetlého areálu Indického ústavu pro vědu přirachotí autobusy. Ty autobusy, ježíši, připomínají hromady rezavého plechu, i tak se kolíbající a rachotící jakoby ožili a vy stejně jako další účastníci konference vyjdete ven, jen co zaslechnete randál, abyste tomu uvěřil, v životě jste neviděl něco takového. Ne. A oni chtějí, organizátoři, nastupte si do toho, prosím vás, řeknou vám a doširoka a zářivě se na vás usmívají. Do jednoho mají černé obličeje a mluví na vás konejšivou a krásnou angličtinou a vy, když jim odpovíte, hele, s tím si jako nedělej starosti, kámo, to zní, jako kdybyste je řezal pilou. Je to strašně zajímavý postup vyprávění, se kterým jsem se jako nesetkala a někteří čtenáři tady téhle z té knížky ho přirovnávají Josefa Pánka trošku k Hrabalovi. Nevím, nezbývá, než abyste si to přečetli vy a udělali si na ní vlastní názor.